Všichni milovníci vína si v Rohově přišli na své. Zorganizován zde byl společný košt moravských vín. V nabídce bylo celkem 45 druhů vín. Bílých bylo 30, červených 15. Dodano je tady 870 lahví vín. Vína jsou dodány z Bzence. Majitel vlastně toho sklepa je Dušan Černoch. Tato akce zde slavila svou premiéru a přesto byla spojena s obrovským zájmem. Každý u vstupného obdržel katalog s vybranýma vzorkama. Dostali k tomu vlastně skleničku, ke skleničce zakoupili body. Pohodovou atmosféru doplnila pozvaná cymbálovka, která hosty vylákala dokonce i na parket. Cymbálovka se jmenovala Vyhonek z Opavy. Je to vynikající, tož toto tak často nepijeme, rozumíte? Tak musíme to koštovat, to se nedá. Já to akci hodnotím na vysoké úrovni, protože jsem jednak bratr, co pořádá akci a koštujeme víno, které vína jsme už koštovali před měsícem na Moravě, proto jsme se tu znovu sešli. A je to super. Jako to. No, je tady velký výběr a nejlepší je ten Aurelius. Dá se tady okoštovat hodně vín? My už máme okoštováno tak asi 15 druhů vína, takže je to výborné. Máme tady koštováno už hodně vín. Bolej by bylo víc takových akcí ještě na celé té severní Moravě a naučili jsme se to vínečko víc konzumovat tak, jak to je na jihu. My jsme se tady s panem Tojerem snažili ochutnat strašnou spoustu a musím říct, že veškeré ty vína, které jsme ochutnali, jsou velmi chutné, takže věřím to, že se zachutnali i ostatním návštěvníkům, kterých každou chvilku víc a víc přibývá. Do budoucna pokusíme se akci zprostředkovat znova, tak bychom chtěli, aby se to stalo tradicí. Samozřejmě bych byl taky rád, kdyby se tato akce stala u nás tradiční, protože je to samozřejmě bezvadná věc. A já bych chtěl z tohoto místa poděkovat všem organizátorům, především Honzovi Leciánovi, který se dostal o organizaci celé této akce. Držím palce, aby se to dařilo i nadále. Pro všechny, kteří nemají svá oblíbená vína, to byla jedinečná příležitost, jak si najít to nejlepší. Z Rohova Markéta Jeníková.